je provoz? Zdarec lidičky, zdraví vás Lory Biker s dalším motovlogem, tentokrát po trochu delší době, ale jsem zpět. Dneska je, co je za den, teď nějak nevím, asi středa. A dneska vám budu povídat o nálepkách, který jsem si konečně nechal udělat. Pak chci udělat takový malý srazík, tak o tom vám taky budu povídat. A ještě dneska vyrážíme se podívat na další letiště poblíž, takže se máte na co těšit. Já říkám, že to vždycky ten výkon spraví na to předjíždění, jak je to fajn. Už bych ani nic lepší nechtěl. Na to si člověk tak rychle zvykne, že pak už nechce nic lepšího. Včera mi konečně dorazily nálepky. Je to materiál PVC, akorát ten pán, co je dělal, tak neměl lesklou folii, takže jsou takový matný a stříknul je lesklým lakem, že nejsou tak naštěstí matný, ale chtěl jsem lesklý, takže jsem jich udělal jen pár. Musím počkat, až bude mít pan folii a nechám udělat další várku. A jinak jsem jich teda udělal nějakých 30, protože to navazuje i k tomu, že mám teďka v půlce srpna narozeniny a chtěl bych udělat takovou společnou výšťku, oslavit s váma ty svoje narozeniny. A kdo přijede, takže bych mu dal tu nálepku jako dárek, když bude chtít. Abych se vám nějak odtěčil, tak jsem konečně díky tomu udělal ty nálepky, hlavně tím mě to hnalo, jinak bych počkal i na tu lesklou folii. A ten sraz by se teda konal 13. srpna v neděli. Bylo by to o půl druhé sraz, ve dvě bych chtěl vyrazit. A tady vám hodím odkaz do popisku na událost na Facebooku. Když tak budu rád, když dáte, že se zúčastníte, nedorazíte. Bych trochu věděl, když tak, že mám ještě dodělat nálepky. Tady to mám rád, tady to mám moc rád, ty vracáčky, to je takový pěkný asfalt tam. A
zbytek nálepek budu pak dávat, když někde někoho potkám. Normálně si řekněte. A určitě vám ji dám, bude vozit u sebe. Je, teta, tady není třicítka. Ty půjdeš na konci obcí. A few moments later. Takže už se na vás budu těšit na té události. Budu rád, když vás pár přijedete, nemusí vás přijet tam moc, jo, ať s tím nemám moc velký tý starosti s organizací. Ideálně by bylo třeba kolem těch 10-20, protože mám vybraný okruh asi 100 kiláčků, tu mě to vycházelo. Takže nebudu to mít žádným uzavíráním, prostě bude to jen taková projížďka, když někdo dorazí na 125 a pojede hned, připojí se hned za mnou na začátku kolony, tak pojedu podle něj, nebude to žádná divočinka. Bude to taková hezká, jenom klidná projížďka. Někde v půlce cesty bychom dali zastávku na občerstvení. No, na letišti bych si chtěl zkusit jenom změřit akceleraci. Tady krásky je uváděné nějaké 34 sekundy. Dá se mi to docela krátký, ale uvidíme. No, jako se to nezdá takhle, když jedu, koukáte na tachák, že to tam leze docela pomalu, ale počkejte, já vám to pak dám na řídítka blíž, ať vidíte, jak se to tam hejbe. S autem, málo kterým dosáhnete takovéhle akcelerace jako u tohohle stroje. V dalším motovlogu mám v plánu vyrazit konečně do Ústí na Andralák, tam ty serpentiny trochu si projet, akorát bych potřeboval jeho kamaráda nebo kamarádku s lepším foťákem, abych si udělal nějaký hezký fotky, jak jezdím. Proto potřeboval bych nějakou novou profilovku na Facebook. Ještě k těm nálepkám jsem si vzpomněl. Původně ty nálepky měly být jako dárek za 400 odběratelů. Jenomže těch 400 odběratelů v tu chvíli tam naskákalo tak strašně hodně, že jsem to vůbec nestíhal ty nálepky takhle udělat. Takže teďka už tam skoro je 500. Takže to byl jakoby předčasný dárek 500 odběratelům. Doufám, že se vám budou líbit. Tady vám hodím obrázek. No a pustíme si, jak jsem včera lepil já si nálepky. Je to docela vtipný, protože já vždycky, když něco točím nebo se na mě někdo kouká, tak se mi zrovna moc nedaří. Je to hrbaté.
hnojíček. Dáme kontrolu povrchu. Tady je trochu tráva, ale jde to. Je to trochu hrbaté, ale jde to. A možná v tom Vendoví to bylo lepší. Tak jo. To je dobytek. Taky nevím, kolik tam měl. Kouže to trošku, viď? No jo. Pěkný. Myslel jsem teda, že ten, fuj, to je smrad. Že ten povrch bude lepší. Ale zas budem zkoumat dál, no. Budem hledat prostě nějaký letiště další poblíž. Pak bychom tam jezdili třeba trénovat výjelí a takový. Budu se snažit, aby po tady tom motovlogu, co vyjde, po týden díl vyšel další, když jsem teďka neměl tolik času. Byly by to asi ty zatáčky v Ústí konečně. Nějak jsem na to neměl čas se k tomu dostat, tam zajet. No a pak by další video asi bylo z té narození nové výšky.
Tady jsem ztratil závažíčko. Trochu se mi klepou řídítka, budu si to muset nechat převážit, podívejte. To je neklidný. Nebude to asi moc, ale... Jestli jsem to ztratil na tom letišti, jak jsem letěl. Teď jsem to poznal až tak 140 trochu, že to klepe. Ale... Není to jako hrozný, ale až v těch vyšších rychlostech to trochu klepe, no. Koukejte na je, policajti. Dobrý den, pane policajt. Jak se to vyjadřuje, ten soudruh? Láček, koláček jede. Mašinka. Bude skoro prázdná. Co se mi dělá prdel? Jsem volný jako pták. Hajný robátko. Hm.
Cípni si to. Ne? Pěkný prase. Ale hladový, co? To víš, taky ho nešetřím. Jo. A jako s tím? Proč? Mně se líbí. Tak baroštuj čuníka a frčíme. Projedeme se po náměstí v Police. Dobrej. Děláme kvůli šárnu. Co si volá? Čau. No šlapej. Takže já bych chtěl ukončit tento motovlog, opět jsme v Police, jak už to znáte. Doufám, že se vám video líbilo. Jako vždy, odběr, like. Jo, a mějte se hezky. Čus.